Jo, WhatsApp lidi, dneska se společně podíváme na nový Easy Bundle, který nám už konečně dorazil do Warzone. Tohleto video bude trošku takový rychlejší, jenom vám řeknu, co si o tom bundlu myslím, co si myslím o těch blueprintech, protože gameplayovou část dneska nestíhám, takže bohužel dneska jenom takový rychlejší videjko, ale určitě si ještě s tímhletím operátorem zahrajeme. No, spíš skoro furt, protože teďko to byl asi můj main operátor. Takže to je jedno, ale prostě jenom vám chci říct, že to bude takový rychlejší videjko, abyste si neříkali, že to je třeba gameplayová část nebo takhle. Tak jo, my se jdeme společně udělat na to, co si o tohle bundlu myslím. Tak jo, začneme rovnou samotnou operátorkou Izzy, která se mi strašně líbí po vizuální stránce i po audiovizuální stránce. Strašně se mi líbí, že ona mluví japonsky, protože když si vezmete v potaz, že prostě ve Warzone 39 operátorů, jestli se nepletu, tak každý operátor mluví anglicky. I třeba Kalisto, která je z Francie, tak prostě mluví anglicky, ale má tam jenom svůj francouzský přízvuk. Izzy přímo mluví japonsky, to se mi strašně na tom líbí a je to myslím, že i první operátorka, která mluví vlastně cizím jazykem úplně, což je hrozně cool a to se mi na tom mega líbí třeba. Takže samotný operátorce dávám 10 z 10. Dál v bundlu najdeme Finishing Move, který sice tak často nevyužíváme, ale mi se popravdě líbí, takže bych mu dal 8,5 z 10. Je moc pěkný. Tak a teď to největší peklo, co budu hodnotit. To bude jako dneska za moje nejhorší hodnocení. Tyhle ty dva prokletý blueprinty. ISO Hemlock za mě 4,5 z 10, je to podprůměr, protože co tady sakra dělá tohleto? Jako, proč bych dodával sakra granátomet na ISO, proč třeba nedali 45 radný zásobník? Halo, Activision, víte, jak by to ty hráči ocenili, místo nějakého pitomého granátometu, jako nechápu moc teda, jako spíš mě zajímalo, kdo ty blueprinty vymýšlí opravdě, protože fakt jako nikdo nehraje, nebo neviděl jsem snad nikoho, kdo by hrál prostě granátomet na ISO Hemlocku, jako to je za mě docela jako divný, proč to tam dali, ale dobře, jako oni ty bandy vytváří, ne já, takže já to můžu maximálně skritizovat a říct k tomu vlastní názor, takže za mě ten blueprint 4,5 z 10. Co se týče snipy, tak tam je to ještě horší, tam dávám rovnou 2,5 z 10, prostě snipa, vůbec nehraju snipy ve Warzone 2, ve Warzonech už to není Warzone 2, takže za mě snipa 2,5 z 10, jako nejsem z ní vůbec spokojený, ale zase se mi na druhou stranu, co musím pochválit hodně, tak se mi líbí ty kamufláže, co jsou na nich, takový holo kamufláže, strašně se mi to líbí. To je zase hodně velký plus. Jako kdybych měl hodnotit ty kamufláže, jenom tak je to 10 z 10. Dál najdeme tady Vehicle Skin, který se mi taky moc líbil. Líbí se mi tady vzadu ta anime holčina, je to pěkně nadizajnovaný, taky se mi to líbí. Pak tady najdeme Weapon Charm, který je taky moc pěkný, takže taky tak 8 z 10, to samý u toho Vehicle Skinu. Sticker taky dávám 8 z 10, taky se mi moc líbí, vypadá moc pěkně. A poslední věc, která se mi strašně líbila, je ten loading screen. Strašně se mi tohle líbilo, jak si ty vývojáři vyhráli s barvama, že tady je třeba růžová, prostě růžový nebe a za ní je prostě Tokio za Izzy a přímo tady stojí ta operátorka. To se mi strašně líbí a prostě ta barevná kombinace je úplně prostě dokonalá, tady to vlastně přechází do té fialový, tady už je vzadu ještě vidět potom v pozadí zatmavený to Tokio, no prostě je to úžasný loading screen a nedám mu nic jiného než 10 z 10, protože prostě je to fakt nádhera a hrozně se mi to líbí. Tak jo, pokud se vám tohleto video líbilo, tak hoďte like a odběr, po případě můžete sdílet, mě to víc podpoří a vás to nic stát nebude, takže jo, je to zadarmo, tak hoď tam ten odběr, díky moc. A jedna taková informace ještě pro ty diváky, co mi sledují Fortnite, tak Fortnite už bude za chvíli, protože se koná 30. července Galaxy Cup o Galaxy Skin. Já se o toho ten Galaxy Skin zahraju, takže budu ještě trénovat v rankedech, prostě všude možně, takže se ještě budu na to připravovat a budu z toho částečně nebo postupně vydávat videa. A pak až na samotném mým Twitchi, který máte dole v popisku, tak mi tam můžete lidi followovat, je úplně nový Twitch, takže chci tam zase začít streamovat, tak budeme hrát ten Galaxy turnaj živě. Takže kdybyste to chtěli vidět, tak můžete přijít na Twitch a budu tam nejspíš streamovat. Tak jo, tohle se už bude vážně pro tohle video všechno, takže my se uvidíme zase někdy příště u dalšího videa, zatím čus.